Čus, čus. Dneska pro vás mám opravdovou lahůdku, protože se společně podíváme na novou herní řadu od společnosti JBL. Přesně tak, té společnosti, která je známá především díky svým repráčkům a hudebním sluchátkům. A musím říct, že na to, že se jedná o jejich první počin tady v té oblasti, to znamená v herní oblasti, tak se jim to doopravdy neskutečně povedlo. Že se v JBL vrhli už i na tu sféru herních sluchátek, mě ze začátku zanechalo trošku v šoku, ale pak jsem si řekl, proč ne vlastně, jako ono to dává smysl, ty hudební sluchátka jsou výborný, takže ten přechod do té herní sféry je celkem logický. Ale nebudu tady zbytečně tlachat, jelikož tady toho dneska máme opravdu docela dost. JBL udělalo neuvěřitelných 7 modelů. Máme tady JBL Quantum 100, 200, 300, 400, 600, 800 a potom vlajkovou loď JBL Quantum 1. V proučili tady to videa, tomu budu říkat Q1. Plus tady máme ještě pečkový repráčky s RGB podsvícením, takže opravdu máte se na co těšit. Avšak dělat všechna tady ta sluchátka by bylo docela dost náročný, jak na čas, tak i na zpracování. Hlavně by to bylo i docela dlouhý to video, což ono, tady to video samo o sobě bude docela dost dlouhý. Z toho důvodu jsem si řekl, že to omezíme jenom na 4 modely a společně se podíváme na JBL Quantum 100, 400, 800 a tu vlajkovou loď Q1. Plus samozřejmě ty stylové repráčky. Začal bych asi tady tím nejjednodušším stovkovým modelem, který se mi upřímně docela dost líbí. Ačkoliv si myslím, že okolo té tisícovky je to jeden z nejlepších poměrů cena-výkon na trhu, tak je to zkrátka dobře model, který si tady v tom videu zaslouží asi nejmín pozornosti. Proč? No protože si myslím, že i když je to docela dobrý model, tak je v celku nezajímavý. Když si to tak vezmete, tak jsou to v celku jednoduchý plastáčky, je to takový ten vstupní level, takový ten entry level do světa herních sluchátek. Přesto ale musím říct, že plastový tělo je překvapivě pevný a nevrže, což je tady v té cenové hladině takový malý zázrak. Navíc mušle jsou hodně mobilní a přizpůsobí se snad každý hlavě. Jak vidíte, můžete je naklopit, plus jsou taky otočný a sluchátka můžete v případě potřeby posadit i na krk. Což je vlastně stejný u všech tady těch dnešních modelů, takže si to pamatujte, ať to nemusím u každého modelu vysvětlovat znova. Děkuju. Jinak pokud jde o polstrování, tak stovky jsou sice z levnější toženky, ale to si myslím, že ani moc nevadí a sluchátka jsou na hlavě i na uších dost pohodlný, a to dokonce i po několika hodinách hraní. Ovládání je hodně primitivní a nachází se na levý mušli. Máte tady kolečko pro ovládání hlasitosti a mute tlačítko pro mikrofon. Ten je tady nasazovací a zní v celku, dalo by se říct obyčejně. Není to nic světoborného, ale na nějakou tu dámku s kámošema vám to prostě bude stačit. Sluchátka jsou samozřejmě pouze na 3,5 mm jack konektor, což ale na druhou stranu znamená, že si je můžete připojit prakticky kamkoliv. Od PC přes telefon až třeba po herní konzoli. Káblík je tady sice trošku krátkej, ale když si koupíte nějaký ten kratší prodlužovák, tak budete v pohodě, si myslím. Teď k tomu hlavnímu, což je samozřejmě zvuk, a ten je tady fantastický, nebo takhle. Je fantastický na to, že ty sluchátka stojí 1000 korun. Opravdu musím říct, že tady v té cenové hladině je opravdu hodně, ale opravdu hodně málo sluchátek, který by za tady tu cenu hráli tak dobře. Sice jo, ten zvuk je trošku ploší a jasně není logicky moc prostorovej, ale myslím si, že každý, kdo hledá super budget herní sluchátka, tak tady s tím modelem musí být prostě spokojený. Upřímně, okolo té tisícovky je tady to asi můj nejnovější favorit. Tak, abyste se nenudili a aby to bylo trochu pestřejší, tak si to vezmeme z druhého konce a podíváme se na ty nejdražší sluchátka, co JBL nabízí, na vlajkovou loď JBL Quantum 1. Tady už je vidět, že si v JBL dali opravdu hodně záležet, protože pokud si koupíte tady ty sluchátka, tak tady máte všechno. Kompletní balíček uživatelského komfortu, kvality a výtečného zvuku. Stačí se podívat na to zpracování, který je sice stále plastový, ale jak víme, tak je tady plast v vozovkách a plast. Tohle je prvotřídní tvrzený plast v matném finiši, který sluchátkům dodává takovej, dalo by se říct, stealth nádech. A to nemluvím o tom perfektním měkkým polstrování z kvalitní koženky a paměťové pěny, která je na náhlavním mostu dokonce dvojitá a rozdělená do samostatných sekcí, aby se vám nepotila hlava. Fakticky paráda, jak já, tak i Matouš, který se ode mě půjčoval, tak jsme měli hlavě jak v peřince, doopravdy skvělý zpracování. Plus tady taky máte RGB podsvícení na boku, který je výborný. Z hlediska toho, jak Q1 hrajou, tak musím říct, že tady to je hit paráda. Už dlouho jsem neměl na hlavě sluchátka, se kterýma bych si hraní tak užil. A hlavně tak dlouho si ho užíval. Obvykle hraju pár hodin týdně, ale tady s JBL jsem hrál de facto pár hodin denně, jelikož jsem si to chtěl doopravdy naplno užít, dokud mám tu možnost. Na výběr tady máte hned ze 3 zvukových profilů. Klasický stereo režim, prostorový DTS Headphone X Audio, anebo prostorový 360-stupňový 7.1 Quantum Sphere zvuk, který vám navíc nabídne takovou lahůdku, což je speciální trackování hlavy s možností kalibrace přesně vám na míru.
Upřímně to stereo bych asi vynechal a začal bych rovnou tím hardcore Quantum Sphere zvukem, který tady není špatný, je to docela dobrá myšlenka, je to dobrý nápad a vím, jak to JBL asi myslelo, ale bohužel ve finále to nezní úplně tak, jak bych si představoval. Ono to ve své podstatě funguje tak, jak by mělo. Vy skutečně přesně slyšíte, odkud zvuk jde, a neskutečnou výhodou tady je, že díky trackování hlavy jde ten zvuk vždycky z toho samého směru, ze kterého byste ho slyšeli i v reálu. Což znamená, že když ve hře na vás někdo bude mluvit tady z toho směru, tak ten zvuk vždycky bude tady z toho směru a ať otočíte hlavu doleva nebo doprava, vždycky to bude odsaď. Není to jak u jiných prostorových sluchátek, že se to s váma otáčí. Což je na papíře docela super funkce, ale jak jsem zjistil, tak je to docela k ničemu. Když hraju, tak stejně koukám jenom před sebe na ten monitor a de facto hlavu neotáčím. Jako nevím, jestli vy hlavu otáčíte, když hrajete na počítači, já teda ne. Kde si myslím, že by tady to mělo super využití, je VR-ko. Ale zase chtělo by to, aby tady ty sluchátka byly bezdrátový, což bohužel nejsou. Jak říkám, ten prostorový zvuk je super nápad, ale bohužel zdá se mi trošku nedotažený, a to i přesto, že tady velkou roli hraje ta kalibrace a taky to trackování hlavy. Problém tady mám s tím, že celý to zvukový spektrum, celá ta hudební scéna, ve které se pohybujete a hrajete, je tak nějak zkreslená. Ten zvuk zní, jako kdybyste si ho pouštěli v prázdném koncertním sálu, nebo já nevím, někde doma v koupelně. Je tak trochu plochej, rezonuje a celkově to zní, prostě nezní to správně. Teď pár slov k té samotné kalibraci. Vy si tady můžete nastavit, jak jste vysoký, jak velkou máte hlavu, plus si nakalibrovat každý sluchátko přesně podle vašeho ucha. To se dělá pomocí tady tohohle kalibračního mikrofonu se sluchátkem a upřímně je to jedna z těch nejúžasnějších věcí, co jsem u herních sluchátek kdy viděl. Vy to zapojíte do zdířky na mikrofon a vždycky na pár sekund si ten špunt dáte do ucha. Program vám potom pomocí různých tónů a zvuků sluchátka nakalibruje a vytvoří preset přesně vám na míru, který samozřejmě můžete nebo nemusíte používat. Ale i tak, i když jsem tu kalibraci několikrát zopakoval, tak to nikdy neznělo prostě dobře, proto jsem tady ten 7.1 prostorový zvuk moc nepoužíval a víceméně jsem hrál s tím DTSkem, který je takový domácí kino na hlavě a zní to perfektně. Musím říct, že to DTS Headphone X Audio jsem si opravdu užíval a hraní znělo opravdu tak, jak jsem očekával, že bude znít. Dynamický prokreslený zvuk s hlasitýma a dunivejma výbuchama. Kde měla být akce, tam byla akce, naopak kde se hra stávala pomalejší a napínavější, tam jsem slyšel krásně každý drobný zvuk a efekt. Ať už to bylo Call of Duty, No Man's Sky nebo třeba nová remasterovaná Mafie, tak to vždycky znělo perfektně. Mimochodem, taková Mafie, když jsem projížděl tím městem, tak opravdu díky těm sluchátkům to znělo jak živý, dýchající město. Slyšel jsem každý ruch na silnici, zaskřípění kol, hlasy lidí, bylo to perfektní. A musím říct, že tady to platilo nejenom u hraní, ale například i u filmu nebo při poslouchání hudby. Ačkoliv to nejsou logicky hudební sluchátka, tak musím říct, že hrajou skvěle a nejednou jsem měl pocit, že ta kapela hned vedle mě v místnosti. Mimochodem máte tady jednu věc navíc a to je ANC, neboli potlačení okolního ruchu, což je u herních sluchátek opravdu docela zvláštní jev. Ale jo, když manželka hrála na PlayStationu, tak mi to přišlo vhod, nasadil jsem si sluchátka, zapnul jsem to a bylo ticho. Sluchátka k počítači připojíte samozřejmě pomocí 3,5 mm jacku, nebo v tomhletom případě ještě líp pomocí USBčka, který má na kabelu takový speciální modul na ovládání zvuku hry nebo ovládání voice chatu. Upřímně tohle je asi ta největší zbytečnost, kterou tady najdete. Kdyby tam bylo ovládání hlasitosti nebo přepínání těch zvukových profilů, tak si myslím, že by to bylo mnohem, ale opravdu mnohem lepší. No a pokud jde o ovládání, tak tady máte všechno pěkně na dosah na levý mušli. Je tady mute tlačítko pro vypnutí mikrofonu, ovládání hlasitosti, zapnutí ANC, anebo taky centrovací tlačítko pro trackování hlavy. Zepředu na té samý mušli potom máte odnímatelný boom mikrofon, který si samozřejmě v softwaru můžete upravit tak, aby vám zněl co nejlíp. Myslím si, že kvalita toho samotného zvuku je na opravdu dost dobrý úrovni. Ten můj hlas je čistý, je bez artefaktů a myslím si, že sluchátka můžete používat nejenom k hraní, ale například i k nějaký té menší práci. Nakonec teda vyvstává otázka, jestli se vám za nějakých 6,5 tisíc korun tady ten headset vůbec vyplatí pořídit. Osobně bych řekl, že ano, jsou to skvělý pohodlný sluchátka, který mají naprosto úchvatný zvuk domácího kina, ale nejsou bezdrátový, což mi za tady tu cenu opravdu hodně vadí, a ten 7.1 prostorový zvuk je upřímně hroznej a bohužel nepoužitelný. Pokud se vám Q1 líbí, tak prosím, myslím si, že rozhodně budete spokojení, ale než se úplně ještě rozhodnete, tak mi dovolte vám představit tady ten o něco chudší model Quantum 800. Když se na obě sluchátka podíváte, tak zjistíte, že mají hodně podobnou, neli stejnou konstrukci. Osmistovky mají takový jakoby v uvozovkách pochromovaný mušle, mají míň polstrování na náhlavním mostu a především samotný náhlavní most nebo jeho střed je z průhledního plastu. Což musím říct, že sakra super detail a hrozně se mi to líbí.
Ještě malej detail, jak jste si asi všimli, tak 800 jsou samozřejmě bezdrátový a nemají nacvakávací mikrofon, ten je tady sklopnej, ale za to musím říct, že je stále dost dobrý. Dokonce bych řekl, že je dost podobný tomu mikrofonu u Q1, ten zvuk je krásně čistý, je bez artefaktů, jak můžete slyšet. Myslím si, že na to hraní a opět i na tu práci je dostatečně vhodný. Sluchátka potom máte připojený buď pomocí 2,4 GHz Wi-Fi donglu nebo pomocí Bluetooth 5.0, což je fantastický, jelikož díky tomu můžete sluchátka používat i s mobilním telefonem. Sice s tím mikrofonem a zapnutým RGB podsvícením budete vypadat trošku jako blázni, ale tahle ta možnost tady prostě je. Po zvukové stránce je to stejná hitparáda jako Q1, jenom s tím rozdílem, že tady chybí to trackování hlavy a taky tady není to kalibrační sluchátko. Jinak tady pořád máte prostorový 7.1 zvuk, který zní stále divně, anebo DTS domácí náhlavní kino. Opět doporučuji to DTS, jelikož zní opravdu fantasticky a pokud máte rádi takovou tu hutnou akci, výbuchy, blablabla, zkrátka zvukový ekvivalent Michaela Baye, tak tady to je přesně to, co nutně potřebujete. A samozřejmě ani tady u tohohle modelu nechybí ANC, abyste se mohli vypnout od okolí. Z hlediska ovládání je tady jedna malá změna. Na levý mušli chybí logicky tlačítko pro vycentrování prostorového zvuku a místo toho tady máme kolečko pro zesílení, zeslabení hry nebo voice chatu. Na pravou mušli se potom přesunul power button a taky tlačítko pro Bluetooth párování. Konečně se dostáváme k té otázce, co je lepší, jestli tady Q1 nebo 800. Za sebe musím říct, že bych se raději pořídil ten levnější model, a to ani ne kvůli jeho trošku nižší ceně, ale spíš kvůli tomu, co ty sluchátka celkově nabízejí. Protože když si to vezmete, tak geniálně hrající bezdrátový herní sluchátka s možností připojení skrz Bluetooth, s potlačením okolního hluku a celkově zajímavější a nápaditější konstrukcí, já říkám, ano prosím, možná někomu bude chybět ten prostorový 7.1 zvuk, ale na druhou stranu, jak už jsem říkal, tak mi úplně nezněl tak nejlíp, takže za mě rozhodně tady Quantum 800. Dokonce bych možná řekl, že jsou to nejlepší sluchátka, co jsem za poslední rok slyšel. Tak a nakonec jsem si tady nechal JBL Quantum 400, což je headset, který mě zaujal asi nejméně, protože za nějakých 2,5 tisíce korun zas nemá až tak moc co nabídnout. Z hlediska zpracování je vidět, že tady ty sluchátka jsou takový trošku levnější a víceméně by se daly přirovnat k základnímu modelu 100. Je vidět, že to je sice trošku lepší plast, ale pořád to není nic prémiového. Víceméně, když to tak vezmu, tak jsou to docela jednoduchý plastáčky s podsvíceným logem JBL na boku a v celku dobrým polstrováním mostů a mušlí. 400 jsou samozřejmě drátový model a můžete je připojit buď pomocí 3,5 mm jacku, nebo taky pomocí USB. A já si upřímně myslím, že za tady tu cenu už to klidně mohl být bezdrátový model. Každopádně ze zvukového hlediska jsou na tom sluchátka samozřejmě trošku hůř než Q1 nebo 800, ten rozdíl v kvalitě zvuku je tam už znát, ale i tak musím říct, že se jedná o velice solidně znějící headset. Trochu škoda, že tady máme poloviční frekvenční rozsah, ale vzhledem k tomu velkému cenovému rozdílu oproti nejlepším modelům je to vcelku i pochopitelný. Opět tady máme prostorový 7.1 zvuk a DTS režim, což je tady v té kategorii opravdu, si myslím, hodně dobrá nabídka. A teď nevím, jestli budu trošku paranoidní, ale tady u tohohle modelu se mi zdálo, že ten 7.1 zvuk je mnohem, ale opravdu mnohem lepší a myslím si, že tak nějak by měl znít i tady u těch dražších modelů. Nevím, co se stalo, ten 7.1 prostorový zvuk zní jak kombinace prostorového zvuku a toho DTS domácího kina. Zní to prostorově, přitom dynamicky a výbušně. Opravdu nevím, kde se stala chyba, přitom aktualizace se měl na všech sluchátkách správně. Čili. No a nakonec takový malý info, nemáte tady samozřejmě ANC neboli potlačení okolního hluku a jediný ovládací prvek navíc je tady kolečko pro úpravu hlasitosti hry a voice chatu. A pokud jde o mikrofon, tak ten je tady daný napevno, je sklápěcí a je docela podobný tomu modelu 800, jen s tím rozdílem, že zní o trošku hůř. Já nechci říct, že ty 400 jsou špatný sluchátka, to rozhodně ne, z něj opravdu dobře, jenom si nejsem tak úplně jistý, jestli za tady tu cenu zrovna uspějou. Konkurence tady v té cenovce okolo 2,5 tisíc korun opravdu hodně velká a JBL tak soupeří s takovými titánama jako je Logitech, HyperX, SteelSeries, Corsair anebo taky Razer. No a nakonec jako takovou perličku jsem si tady pro vás nechal tady ty stylový repráčky JBL Quantum Duo. Musím říct, že s Matoušem jsme si tady ty repráčky fakt zamilovali a Matouš dokonce pořád nadával, že jsou sakra skvělý a že kdyby už doma neměl ty herní repráky od Logitechu, tak by si tady ten model nejspíš pořídil i domů. Každopádně já s ním musím souhlasit, Quantum Duo vypadají naprosto stylově, až bych řekl možná trošku cyberpunkově. Hrozně se mi na nich líbí ten čistý, přesto lehce futuristický vzhled se zajímavým RGB podsvícením na boku. To můžete nastavit pomocí tlačítka na vrchní straně do několika barev a režimů, ale osobně se mi hrozně líbí zvukový vizualizér, který vytváří podsvícení na základě právě hrajícího zvuku. Pokud jde o samotný zvuk těch repráčků, tak musím říct, že z něj
fakt skvělé. Docela bych to přirovnal k tomu zvukovému režimu DTS u těch Q1 nebo 800. Doopravdy, nečekal jsem, že budou tak dobře znít. Celkový výkon tady tohohle systému je 20 W při rozsahu 60 Hz 20 kHz, přičemž v obou reprácích máte zabudovaný jak woofer, tak i zesilovač. A ten zvuk, jak už jsem říkal, to je prostě parádička, je krásně plnej a basy má přesně tam, kde mají být. Musím říct, že na nějakou tu akční hru nebo film je to naprosto ideální. Já teda osobně doma repráčky u počítače nemám, používám výhradně sluchátka, ale musím říct, že když jsem hrál opět novou remasterovanou Mafii, tak jsem si to doopravdy hrozně užíval. Tady ty repráčky samozřejmě můžete používat i na hudbu, nebo jak už jsem řekl, sledování filmů, metal, rock nebo drumce z něj fantasticky a akční filmy dostanou docela jiný rozměr. Plus se k ním taky můžete připojit telefonem pomocí Bluetooth. Za mě je celá tady ta herní řada opravdu jedno z největších překvapení letošního roku a doopravdy jsem nečekal, že JBL předvede něco tak dobrýho. Musím smeknout a zatleskat, protože tohle se vám lidi doopravdy hrozně moc povedlo. Tak a to by pro dnešek bylo opravdu všechno, já vám děkuju moc za sledování a pokud jste dokoukali až sem, tak jste hrdinové, protože ta stopáž je jako nechutně dlouhá. Každopádně dejte like, klikněte na zvoneček, klikněte taky na odběr, protože spousta z vás nás stále neodebírá. A navíc napište mi do komentářů, co si myslíte tady o těch sluchátkách. Díky a uvidíme se příště. Čus!